Ahoj, ahoj, tady Exedur, vítám tě u pokračování našeho let's playe ze hry Roblox Pet Simulator 99. Jo, tak to bude tady nás to hezky to pouští dál a dál, když jsme skončili. Takže máme za úkol 200 milionů, ale my to máme, nevím, kde jsem vzal takové peníze, ale to bude asi z těch dárečků. Tak koupíme 15. místnost. Tady se nám schovává nějaké vajíčko, které stojí 9 milionů. Myslím si, že si můžeme dovolit koupit jich 10. Určitě nás to zase pobustí. Takže co pak tady máme? Máme tady 2 kočičky a 3 mývaly. Opět to stejné. Takže máme opět krásný boost, takže ten pet dává zhruba 8 damage víc. Tak půjdeme tady nazbírat rychle 400 milionů. Takže uvidíme se po nazbírání peněz. Takže jsme zpátky po krátké pauze. Máme už skoro 450 milionů. Tak, a jdeme otevřít 16. místnost. 16. místnost po nás chce už miliardu. Asi to říkám správně. Ale vypadá to, že peníze už tady jdou celkem rychle. Je tady další vajíčko, které stojí 20 milionů za jedno otevření. A je tu nějaký upgrade na enchanty. Což určitě jasně udělá to zase opět z jedničkové knížky, to udělá dvojkovou. No, máme tu nějaké vylepšení, tak ho koupíme. Nějakou zamčenou jeskyni, to nás asi tím nezajímá. Takže v podstatě teďka musíme vydělat tady miliardu. Vidíme, jak rychle to půjde. Je tu 13 milionů z jednoho trezoru, to není tak špatné. Ale dostali jsme za úkol otevřít 4 vajíčka. Tak proč bychom to neudělali? Otevřeme jich rovnou 5. A dostali jsme 3krát jelena a 2krát kobru. Tak budeme tady teda pootvírat a našetřit miliardu. Vidíme se opět po krátkém střihu. A jsme zpátky. Našetřili jsme miliardu, trvalo to takových 2 minutky. Otvíráme 16. místnost, 17. místnost a máme tu free potion. Dostali jsme 2 potion na diamanty. Dobré, a další vajíčko, které stojí už 40 milionů za jedno otevření. Dostali jsme za úkol otevřít 4, tak jich zase otevřeme 5. A dostali jsme 5krát motýla. Ukáž? Ty bláho, tu už mají 524 poškození, to je obrovský upgrade. A máme za úkol našetřit 2,5 miliardy, což zase chvilku zabere. No. Tak to tady poklikáme. Máme tady nějaký vykřičník v shopu. Nevím, co to po mně přesně chce. Asi nic. Dobře. To tady poklikáme a našetříme 2,5 miliardy. Tak, dostali jsme 2,5 miliardy, už to trvalo docela dlouhou dobu, ale můžeme si otevřít 18. místnost. Tak jdeme na to a to pak se nám tady skrývá za novinky. Máme tu nějakou jungle. Nějaký další upgrade 700 diamantíků na 10% damage. Takže v této džungli musíme rozskákat. Utíkáme před balvanem. Tady se schováme. A běžíme znova. Co se to stalo? No tak, to je gól.
Tak, běžíme za koulí. Tady se schováme. Poběžíme, hlavně opatrně, ať se hodně nebouchneme. Schovat. Tak, a běžíme za koulí. Pak jsme tady u nějakých seker. Nechci jsem si jistý, jestli to přeskočím, tak to nebudu úplně riskovat, prostě poběžím dál. Nechci se mi to dělat celý od začátku. Tak, sekery jsou za náma a odměna je zde. Paráda. Tady jsme nějaké vlaječky. A máme za úkol pozbírat 5,5 miliardy peněz. To bude docela složité, ale otevřeme si tady 4 nové vajíčka. Dostali jsme 1 kočičku a 3 šimpanzi. To je dobré. Tak, to tady jdeme pozbírat všechno. A to tady našetříme. Uvidíme se opět po krátkém střihu. A máme tady nějakou velikou bedínku s 20 milionama, tak uvidíme, co nám z toho padne. Klikáme. Ještě 10 milionů. 6 milionů. A dostali jsme z toho necelou miliardu a 2 elixíry. To je dobré. Tak, to už tady našetříme, tu miliardu, to je docela v pořádku. Můžeme si otevřít novou areu. Area číslo 19. Máme tu nějakého nového merchanta, který prodává elixíry a tak, ale máme u něho nějaký respekt. Zkusíme, jestli když koupíme u něho elixír, jestli se respekt zvedne. Ano, zvedne se. Tak předpokládám, že to bude dobré si ho vylepšit, tak koupíme obě dvě věci. Máme tu nové vajíčko a předpokládám opět nějakou zkratku. Ano, je to zkratka. Takže půjdeme zpátky do této array. Musíme našetřit 600 milionů, aby jsme mohli otevřít další vajíčka. Tak to tady rychle našetříme, to nebude žádný problém. Máme to. Jdeme si otevřít 4 vajíčka. A ne, otevřeme si jich 5, A dostali jsme jednoho jaguára a 4 lemony. Dobře. Zvedneme si odměnu. A jdeme pokračovat. Potřebujeme si 10 miliard. Což se zdá jako hodně, ale vidím, že už máme solidní damage. Jdeme hodně, takže by to nemusel být žádný problém. Zvedneme si tady nějaký dárek. Splnili jsme další úkol. Vyzvedneme si, nevyzvedneme si ještě obměnu, ještě nemůžeme. A rychle to tady děláme, dostali jsme bedínku, otevřeme si bedínku, než půjdeme dál. Tak, bedínka otevřená. Kupujeme si 20. místnost. V 20. místnosti máme upgrade na víc diamantů, ten se určitě bude hodit. Máme zde vajíčko za 350 miliard, cože? Pardon, za 350 milionů. A máme tu... že můžeme měnit pety? Nevím, jak to funguje, zkusíme tam dát třeba svého nejsilnějšího peta.
Jo, aha. Dobře, tak děláme to jinak. Nazbíráme si dost peněz na to, aby jsme mohli otevřít tady vajíčka. Což už máme. Máme nějakého delfína. A dívám se, že jsme dostali nějakého hodně vzácného. Pane bože. A budeme sem přidat 8 tady těchhle z těch. 8 tady těchhle z těch petů a jednoho lemora. Jde. Tak. A nyní musíme opět našetřit peníze na nové pety, ať si můžeme koupit zase 10. Jakož je cítit, že nám poklesl damage tím, jak jsme vylepšili ty nejlepší pety. Tak, už si jich můžeme dovolit 10, tak koupíme tady 5. A ještě koupíme 5. A nyní máme za úkol našetřit 30 miliard. Takže se uvidíme zase opět po krátkém střihu. Takže jsme zpátky lidi, máme našetřených 30 miliard, můžeme si zde vyzvednout novou odměnu. A půjdeme se odemknout další areu teda, což vypadá, že je nějaká bláho podvodní, zajímavé. Máme tady vajíčko za 700 milionů a free enchant, co vyzvedneme free enchant. A dostali jsme nějaký trade offer od nějakého beratku. Nestihl jsem ho přijmout. Takže jsem zpět po nějaké, byla to nějaká chyba s obchodováním, nevyšlo nám to. Otevřel jsem si nové sloty na pety díky tomu, že jsem mi odemkl nový rank. A začíná tady nějaký event asi, nevím co to přesně je. Ale naší prioritou teďka bude našetřit určité množství peněz, takže máme tu novou areu. Zase jsme bedínku, nějakou růžovou. Poklikáme, co to půjde. Z bedínky jsme stali 8 milionů. Pardon, 8 miliard. Já potom ztrátím. Asi tomu začnu říkat cihličky. Tak, koupíme novou areu 22. Item Merchant má nějaké nové věci, budeme se tam podívat. To určitě za to bude stát. Takže Item Merchant prodává knížku a sklenici, tak koupíme. Ať ho poexpíme trošku. A vrátíme se tam, kde jsme skončili. Můžeme si zde koupit štěstí, nevím přesně jak funguje štěstí v této hře, ale koupíme si. A nové vajíčko, které stojí 1,5 tisíc cihliček. Budeme tomu říkat cihličky. Takže myslím si, že si můžeme dovolit jich určitě 16 koupit. Koupíme nejdřív jedno. Dostali jsme jellyfish, neboli chobotničku. Otevřeme 5. Tady jsme dostali nějakého mantis. Nevím, jak se to řekne česky. Nevadí. 4 zlaté rybičky a 1 jellyfish. Tady máme 4 zlaté rybičky a 1 jellyfish. Tak. Vidíme, že damage se nám zase obrovský zvětšil. Takže poklikáme tady, co půjde. Aby jsme našetřili 150 tisíc cihliček.
Já si tady s dovolením poodhalím všechny tyhle ty věci, tak mi to tady nesvítí. Jo, dostal jsem možnost mít druhou tu a druhou knížečku. A sbíráme. To je to celkem rychle, protože už sbíráme tady miliardy, tak to není tak pomalé. Teď. Tak máme 150 miliard a můžeme koupit 23. místnost, které se ukrývá další vajíčko a Atlantis. Nevím, co to je, to bude asi zase nějaké bludiště nebo něco. Fuha, co tady máme dělat přesně? Jsou nějaké kruhy možná? Jo, my musíme plavat do těch kruhů, rozumím. Ovládá se to trošku prazvláštně. Ale nic, to bychom nezvládli. Máme 13 kruhů ze 31. 16. A ještě jeden máme 20. 25, 26, 27, 28, 30 a 31 máme hotovo, dostali jsme plno věcí. Dostali jsme spoustu věcí. Co máme tady za úkol? Našetřit 12 miliard, což jde úplně krásně samo už. Pozbíráme si tady novou odměnu, je to gift pack. Nevím, jak to otevřu, ale asi si ho spíš nechám na potom, protože to vypadá, že to bude něco vzácnějšího. Budeme si tady otevřít 5 vajíček. Dostali jsme 3x Krakena a 2x Reinoka. Dobře. A máme za úkol našetřit 350 miliard. To je šílené, to jsou už šílený čísla, když si vezmu, jak dlouho mi předtím trvalo našetřit tady pár tisíc. Ale není to nic, co by se nedalo zvládnout. Klikáme tady všechno, co půjde. Klikáme. Nám chybí 100 miliard. Jenom 50. Už jenom 20 miliard a budeme mít novou. Tak, máme. Kudy dál? Tudy se jde do 24. místnosti, která snad už nebude vodní. Protože se mi ty vodní moc nelíbily. A máme tu vajíčko, které stojí 6 milionů. 6 miliard. A máme tady free
itemy. Vezme z toho diamondovou vlaječku. Koupíme tady upgrade na magnet a asi našetříme na vajíčko. Kolik stojí vajíčko teda? 5, 6. Tak našetříme 60. Našetříme víc a můžeme koupit všech 16 petů. Takže našetříme tak 100, to bude stačit. Budeme otevřít jedno vajíčko. A teďka jich otevřeme 3x po 5. Dostali jsme Poseidon psa. Dalšího Poseidon psa. A posledních 5. Tak. Tady jsme po každé 4 kočičky a jednoho psa. Damage se nám zase opět krásně zvětšil. Tak to tady rychle poklikáme, našetříme 750 miliard. Ať můžeme jít do další místnosti. Uvidíme se po krátkém střihu. A padla nám tady kometa. Rychle poklikáme kometu, tím splníme vlastně úkol. A zároveň jsme z toho dostali obrovské peníze, které nám pomohly odemknout novou místnost. Pozbíráme si tady 3 odměny. A budeme koupit rovnou novou místnost. Jsme v místnosti 25 a máme tady nějakého obrovského zlatého peta. Musíme se podívat, co to dělá. Takže je to nějaké znovu narození. Zůstane nám všechno. To neudělat, nám zůstane všechno. Dobře, jsem z toho takový jako zmatený, vůbec nevím, co se vlastně teďka stalo. Jediný, co vidím, že se nám otevřela možnost se teleportovat, otevřelo se nám tady možnost nějakého automatického líhnutí vajíček. A jinak se teda asi nestalo nic. Vezme nějaký bonus na damage petů. Vidím, že jsme dostali i pár diamantů. Akorát po nás to chce nějakou už stříbrnou minci a já vůbec nevím, jak se taková stříbrná mince získává. Narazil jsem na žádné vysvětlení. Tak uvidíme. Možná stříbrná mince bude jakoby 1000 miliard. Je to možné. Kolik potřebujeme tady na otevření vajíček? Můžeme si otevřít 16 těchto vajíček. Dostali jsme 5x nějakého takového ještěra. Axolotla, na kterého je 2,6% šance. To je nádherné. A ještě jedno vajíčko. Tak. Náš damage se opět krásně zvětšil. Tak tady jdeme nazbírat. Předpokládám tu těch 1500 miliard. Vidíme se tedy po krátkém střihu. Takže jsme zpátky, ano, jak jsem si myslel, ta stříbrná mince je vlastně 1000 tyhliček. Takže otevřeme si 26. místnost a máme zde nové vajíčko, které stojí 25 miliard. Máme zde Random Fruity 2.
a upgrade na více coinů, což nám bude dávat o 10% více coinů, což určitě bude dobré, když už potřebujeme sbírat takovéhle absurdní částky. Takže já bych to viděl jako krok, že našetříme asi rovnou na tu další místnost, protože damage máme teďka dost velký. Určitě bych potom plánoval udělat někdy nějaké video, které bude spíš jenom opening lightpack. Dále bych chtěl vědět, jestli se vám líbí, když takhle vlastně ty nudné části, kdy jenom vydělávám na další místnost, jestli vám to vyhovuje, když to přeskakuju, nebo spíš bych to měl nechávat. Ale myslím si, že to asi není úplně zábavné na to koukat. Určitě mám v plánu se dostat co nejdál to půjde, pozbírat co nejvíc petů. A dostali jsme nový obchod, tak to zkusíme přijmout, co se stane. Aha, bohužel, opět nám to nevyšlo. Jsem asi prokletý, nevadí. Máme tady 53 nových věcí a to zase jen tak jako rychle proskipu, ať nám to tady nesvítí. Bohužel nedá se nám přijmout obchod, nevadí. Splnili jsme další úkolek. Máme další 2 odměny. Prší nám tady diamanty všude. Tak a máme peníze na 27. místnost. Tady je teda hodně prazvláštní vajíčko, které stojí 50 miliard jedno. Pak tady máme nějakou minihru asi. Rybaření. Ježišmarja, tak toto bude složité. Jak to tady funguje? Vezmeme tady prut. Nahodíme. Ježišmarja, musíme klikat. Aha. Úplně nevím, k čemu tato minihra slouží. Tak to asi teďka necháme. Jdeme pryč. A našetřil bych na 16 těchto vajíček. A musíme našetřit 8,5 stříbrné mince. Což by neměl být žádný problém, jde to už rychle. Plus tady máme zase nějaký balíček na vyzvednutí. Fakt, tohle jsem nečekal. Tam toho bylo nějak moc. Tak budeme rovnou další 28. místnost. A v 28. místnosti máme nové vajíčko za 100 000 cihliček. A use pet. Nevím, jak to funguje. Tam dáme, jo, aha. Tohle asi ještě zatím necháme. To nevypadá, že by byl content pro nás úplně. Ale já to vidím tak, že tady u této, tady v té 28. místnosti bych to ukončil. Pokud se vám to líbilo. Počkejte, tady ještě nějaké odměny tady jsou, že tady je 5krát odměna, tak tady rychle poklikáme, nevím proč to je a jak se to stalo. Rychle tady poklikáme, ale u toho bych se s vámi tady chtěl rozloučit. Pokud se vám video líbilo, zanechte prosím odběr, like, komentář.
Případně můžete říct, co byste chtěli nebo nechtěli v mých videích vidět, slyšet. Jestli mám spíš víc skipovat tady té nudné části, nebo spíš se bavit, vymýšlet, když nejsem zrovna moc chytrný, ale právě začal jsem natáčet vlastně na YouTube, abych s tím začal bojovat, abych prolomil tuhle barikádu, tak snad se to podaří. Takže já vám teda ještě jednou děkuji, přeji vám hezký den a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau čau.